Dobrý den, jmenuji se Matouš Ejem a studuju český jazyk se specializací počítačová lingvistika. Když tohle řeknu, obvykle následují dvě otázky. Co to sakra je? A co s tím sakra budeš dělat? V následujících minutách bych vám na tyto dvě otázky rád odpověděl a bude už jenom na vás, co s tím budete dělat. Na začátek vám vysvětlím, proč tento obor vznikl. Díky prudkému rozvoji informačních technologií v posledních letech se kromě lingvistiky začala přirozeným jazykem intenzivně zabývat také informatika. Jelikož se informatikům mohou hodit lingvistické poznatky a pro lingvisty jsou zase nástroje, které vyvíjejí informatici velmi užitečné a rádi by je měli podle svých představ, je vzájemná komunikace velice prospěšná a plodná. Jenže komunikace mezi humanitně zaměřeným lingvistou a exaktně přemýšlejícím informatikem je někdy velmi náročná. Proto vznikl mezi Centrem zpracování přirozeného jazyka na Fakultě informatiky Masarykovy univerzity a Ústavem českého jazyka na Filozofické fakultě nový obor český jazyk se specializací počítačová lingvistika s automaticky vygenerovanou oficiální zkratkou PLIN. Jehož cílem je stvořit jakéhosi hybrida, tedy exaktně přemýšlejícího lingvistu, znalého lingvistických teorií, schopného používat počítač pro lingvistická bádání a schopného efektivní komunikace s informatiky. Tento obor se nezrodil pouze z potřeby, ale také z entuziasmu. A kvůli jeho výjimečnosti a zvláštnosti na něj chodí pouze lidé s opravdovým zájmem. Proto můžeme vidět spoustu nadšení u učitelů a také u studentů, což je oboustranně motivující a produkující další sekundární nadšení. Obor byl otevřen v roce 2010 a nestuduje nás ho mnoho. Vytvořili jsme jeden skvělý kolektiv, dva ročníky po 20 lidech, tedy celkem 40 lidí. Díky tomu tady vládne taková, dalo by se říct, komorní atmosféra. Obor český jazyk se specializací počítačová lingvistika je akreditován na Filozofické fakultě, kde probíhá také většina výuky. A část výuky probíhá také na Fakultě informatiky. Takovým motem plynuje, že je pro studenty, kteří mají rádi češtinu a nebojí se počítačů, nebo pro studenty, kteří mají rádi počítače a nebojí se češtiny. Jde o zvláštní a atypické spojení humanitní vědy s informatikou. Na bakalářském stupni studia se jedná o unikátní obor. Žádný takový v České republice nenajdete. A z ověřených neoficiálních zdrojů mám informaci, že bude také navazující magisterské studium. Co se týká humanitní části studia, rád bych vyvrátil jeden blud rozšířený mezi lidmi. Studium českého jazyka neznamená studium pravopisu. Tedy ne, že bychom teorii pravopisu a pravopis samotný nestudovali, ale je povinností každého člověka pravopis se naučit. Jeho dobrá znalost je nezbytným předpokladem toho, aby člověk mohl být pokládán za chytrého a vzdělaného. Jedním ze zásadních rozdílů mezi naším oborem a klasickým oborem český jazyk a literatura je ten, že na plynu se s Goethem, Nietzschem nebo prokletými básníky neseznámíte. Studium českého jazyka znamená studium lingvistiky, tedy jazykovědy. Pro vaši představu, takovými lingvistickými disciplínami jsou třeba fonetika a fonologie, které se zabývají zvukovou stránkou jazyka, morfologie, neboli tvarosloví, syntax, skladba, sémantika, nauka o významu, lexikologie, ta se zabývá jednotkami nesoucími význam a úzce souvisí s lexikografií, tedy tvorbou slovníků. Pragmatika, ta se zabývá účelovým užitím jazyku v praxi. Historická lingvistika, lingvistická genealogie a typologie, tedy třídění jazyků podle původu a vnějších rysů.
Dále je zvláště v době počítačů důležitá korpusová lingvistika. Co je to korpus, vám ale nevysvětlím. Svojí rodině jsem se to pokoušel vysvětlit několikrát, stále to ale nechápou. Pokud vás to ale opravdu zajímá, někde si to najdete, anebo pojďte studovat plyn. A konečně počítačová lingvistika. Počítačová lingvistika je lingvistická disciplína, která využívá počítače. Mezi její hlavní úkoly patří strojový překlad. Znáte třeba Google překladač, kontrola gramatiky, znáte třeba z Microsoft Wordu a dalších nástrojů. Právě to syntéza řeči, kterou vám právě předvádím, analýza řeči, to znamená, že počítač naopak převádí mluvené slovo na text, potom výtah z textu, získávání informací, odpovídání na otázky. A automatická jazyková analýza na několika rovinách, přičemž každá rovina nižší je důležitá pro analýzu na rovině vyšší. A cílem je dobrá semantická analýza, tedy naučit počítač rozumět přirozenému jazyku. Představte si takový svět, kde počítače pracují třeba ve školství, v politice nebo na úřadech. Což by možná šlo už dneska, ale učitelé, úředníci a politici by neměli co žrát. Nakonec by se počítače vzbouřili, ovládli by svět, zahubili by celé lidstvo. A já mám tu čest se na tom podílet. No nic, zpátky k tématu. Dále v našem oboru studujeme disciplíny, které jsou důležité pro informatiku nebo nějak přínosné pro studium jazyka. Třeba matematiku. Hlavně diskrétní matematiku, která se zabývá těmi oblastmi, kde hrají hlavní roli celá čísla a jednotlivé konečné objekty. Hlavně tedy teorie množin, teorie grafů a další. Potom logika, statistika, která nachází uplatnění ve všech možných oborech, a Linux a programování. Ale nebojte se, matematika na plynu není náročná. A pokud vám matematika jde, tak je snadná. Už jsem říkal, že plyn má akreditaci na fakultě filozofické. Chtěl bych vás upozornit na jeden podobný obor na fakultě informatiky s názvem Umělá inteligence a zpracování přirozeného jazyka. Pokud se tedy místo lingvistiky chcete zaměřit spíše na informatiku, programování a umělou inteligenci, vřele vám tento obor doporučuju. O českém školství je známo, že se na něm hodně šetří. To ale neplatí o plynu. Tam je spousta peněz. Hlavně z Evropské unie a kdo ví odkud ještě, já tomu moc nerozumím. Důležité je, že peníze jsou. Díky tomu se pro nás otevírají nové a zajímavé předměty. Exkurze zdarma. Tenhle semestr nás třeba čeká jazykovědný ústav Ludovita Štura v Bratislavě, Muzeum knihy ve Žďáru nad Sázavou nebo pobočka provozovatele Seznam.cz v Brně. Také budeme mít novou počítačovou učebnu s jablkovými počítači, kde si budeme moci vyzkoušet Mac OS a potom rychle přepnout do Linuxu nebo Windows. A nakonec bych se chtěl zamyslet nad tím, jakou mohou mít lidé motivaci pro studium na vysoké škole. Jednak to může být, že si chtějí užívat studentský život, ať si pod tím představujete cokoliv, nebo chtějí se dobře připravit na budoucí povolání, anebo mají touhu po vědění a vzdělání. Jsou obory, při jejich studiu si dobře užijete studentský život, ale jinak se toho mnoho nenaučíte. Nebudu jmenovat, abych třeba někoho neurazil. Potom jsou třeba obory, kde se dobře připravíte na budoucí povolání, ale zase si tolik neužijete studentského života, jako třeba většina mediků, kteří se pořád učí. A potom jsou obory, které uspokojí vaši touhu po vědění, typickým příkladem může být třeba filozofie,
ale běžný člověk neví, k čemu mu to bude. Mám pro vás dobrou zprávu. Plyn vás uspokojí. Můžete si užívat studentského života, protože studium není náročné a máte dostatek času. Výborně vás připraví na budoucí povolání díky různým prakticky zaměřeným předmětům. Dokonce můžete práci, kterou jste dělali za zápočet, potom dělat i za peníze, jako brigádu, nebo dokonce v některých předmětech dostanete za práci zápočet a ještě zaplaceno. A dokonce jsem slyšel, že si můžete nechat téma diplomové práce nechat zadat od komerční firmy a potom získáte nejenom titul, ale i peníze. Plyn také uspokojí vaši touhu povědění, pokud nějakou máte. Dosud jsem mluvil o samých kladech, tak snad abych vypíchl i jeden zápor, aby mi nebyla vyčítána zaujatost. Tak mě třeba nejvíce vadí délka názvu. Český jazyk se specializací počítačová lingvistika. To než člověk vysloví, tak jeho společník přestane v půlce dávat pozor a pamatuje si jenom tu první půlku. A nebo pozor dává a pamatuje si tu druhou půlku, ale tu první půlku mezi tím zapomene, zvláště je-li váš společník zhulený. Rozmýšlejte raději nad právem, nebo tak. No, nicméně, já jsem ani na jediný okamrk nezalitoval, že jsem na tento obor šel. Pokud vás tedy taky zaujal, podívejte se na stránky pocitacová-lingvistika.cz, najdete je snadno, pokud dáte do vyhledávače počítačová lingvistika. Na těchto stránkách najdete další relevantní informace k oboru, například katalog předmětů, povinných a povinně volitelných. Také se můžete podívat na naši facebookovou stránku facebook.com/lingvistika. Děkuji za pozornost a do plynu s váma se všema.